No a já bych tady ještě něco řekl k těm posudkům. Tady k paní inženýrce Neisslerové, já nevím, kde, já ji neznám, tady toho, tak můžu říct k tomu jednomu posudku. Ten byl na žalobu na posuzovatele a řeknu přesné číslo. Spočítal nám tam potřebu podle, protože to je všecko samozřejmě hlídané a řízené, existuje takzvaný PRVKUC, plán rozvoje vodovodu kanalizací Olomouckého území Olomouckého kraje, že? No a na základě tohoto nám tehdejší posuzovatel spočítal 9x větší potřebu proti reálu, proti tomu, co tam bylo uvedeno, čili uvedl naprostý nesmysl, že? No a ti dotyční to honem rychle stáhli a protože to bylo opravdu na odebrání licence, tak to prohlásili, že za to může jeden jejich pracovník, který byl ve výpovědi, možná chtěli společnost poškodit, to my nevíme a samozřejmě jsme potom nepátrali, tak tento posudek rychle stáhli. Když se tak do toho začítám, tak zvažuji, jestli by nebylo lepší, kdyby jsme ten verdikt soudu přijali a tu smlouvu teda považovali za neplatnou. Protože vlastně 2005 se řešily tyto smlouvy, 2006 potom byla ta valná hromada, která byla skutečně dvěma posudky prohlášena za neplatnou, nebo respektive jsou to prohlásil na základě těch dvou posudků, které řekli, že ekonomický posudek pana Už na základě jednoho posudku. Pano, ten druhý spadl. Pardon, ještě. Tak vám kladu otázku, jestli víte, kolik oponentních či revizních znaleckých posudků bylo v té věci zpracováno soudem. No, byly zpracovány na základě požadavku soudu dva posudky, z nichž ten jeden, to už jsem se tady zmínil, byl takový, že když jsem tam byl přítomen, tak představitelé té společnosti, která ho zpracovala, ho sami stáhli. Pak byl udělaný druhý posudek, že, který jsem si teda taky přečetl, no já nevím, nevím, co bych měl říct, uvedu třeba jenom jeden detail, to zřejmě to bude tady, já jsem to opravdu nečetl. Tak nám bylo vytýkáno, že právě ty peníze, o které tady mluvím, které jsme potřebovali na opravu infrastruktury, že jsme je neefektivně použili, protože jsme za to spravili vodárenskou infrastrukturu. Tak, jak to říkám, to je nám vytýkáno a máme to teda jako mínus, protože podle představy někoho teoretického jsme to měli investovat, já nevím, do akcí nebo Bůh ví kam, ta otázka zněla na ty posudky, vy už jste teďka odběhl někam jinam. Já bych vás chtěl upozornit, že se mýlíte. Ten posudek, o kterém jeden z těch posudků, o kterém hovoříte, že byl vzat zpět, tak on vzat zpět nebyl, protože se na oba dva tyto posudky odvolává soud. Nevím, říká soud ve svém odůvodnění, že ty posudky oba dva konstatují nesprávnost znaleckého posudku pana Kocourka, toho znaleckého oceňovacího ústavu. Takže to je jedna věc. Prosím vás, takhle. Tak jak sedíte vedle mne, tak seděl představitel toho ústavu a posudek stahoval. Já, co se dá dělo, nevím. Další věc, čekám.
Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě, a proč s ní čas plyne jako voda? Proč ji nechávat náhodě? Není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.